Já jsem rád za každý dárek, jako který jsem dostal. Samozřejmě vždycky si dělám srandu z toho, že dostanu ponožky a trenky, tak teď si se vzpomenu třeba na ně. No. Určitě to bylo něco od manželky, ale teď si nespomínám co. Kupačky. Pejska. Si pamatuju asi v 5 letech, tak jsem pod stromkem měl a prvního vlastně psa, co jsme měli. Samozřejmě brankářské rukavice. A míč a byl jsem z toho velmi šťastný, to si pamatuju dnes. Myslím si, že asi fotbalový balon. Tak asi v mládí jsem vždycky byl hotový z kopaček. Já nejsem moc materialistický člověk, takže já spíš jako rád ty dárky dávám a úplně neumím projevit emoce, když dostanu, ale myslím si, že v mládí to vždycky byl kopačák nebo kopačky. Už od rána je taková atmosféra vánoční, že jo, pak se oblíknete nějak do společného, třeba s rodinou nebo takhle. Hlavně by byli všichni u jednoho stolu, dali si dobrou večeři a potom se potěšili pod stromečkem. Teď už mám děti, tak to vnímám trošku jinak, takže je to něco jiného. Od rána být spolu jako rodina, jít se projít, pouštět celý den koledy, dát si ráno snídani, ideálně vánočku s máslem a pak vlastně celý den si užívat rodinu a večer přijít ke stromku, dát si salát s kaprem a koledy, mnoho tradic a k tomu ke konci rozbalit dárky. Rodinou, všichni spolu a užít si ho s tradicemi, které vlastně k tomu jsou. Tak samozřejmě s rodinou a hlavně s dobrým jídlem. Můj ideální štědrý den a večer je takový, že tam si hodně bramborového salátu a hlavně hodně jídla, jo. To je nejdůležitější a samozřejmě vánoční pohádky, jako ta klasika česká. Takový ty tradice, no. Kapr, bramborový salát, rodina. S rodinou, pohádky, kapr. Ideálně ležet na gauči, koukat na pohádky a spát se cukrovým. Chvilku procházka venku a zase se spát cukrově. Určitě s rodinou, rozbalování dárků a hezkou večeři. Strávit to celý den s rodinou, no. Tak, když už mám děti, že jo, tak s dětma. Bohužel ještě ty neměli možnost nějak zažít sníh, takže je to bez sněhuláka nebo bez těchto těch sněhových radovánek, ale 100% to strávit celý den s dětma, koukat na pohádky a v klidu si odpočinout.